Ahoj kamarádi, ne, nečetli jste špatně, není to clickbait, skutečně nejlepší liga světa LCK s českým komentářem, to je to, co teď jako rivček můžeme přinést. Za naši práci jsme dostali od Riotu obrovskou odměnu, jsme nyní součástí Riot Partnership programu a za to, že jsme součástí, jsme měli také možnost získat ty práva na co-stream LCK. No a rozhodli jsme se, že to nebude jen takové jako streamování, že bychom tam já, Tomík nebo Filda jen tak seděli, kecali s váma, samozřejmě budeme s váma kecat, budeme tam sedět, ale že přizveme i další české komentátory a uděláme si z toho prostě komentovanou ligu. LCK běží od středy do neděle vždycky ráno, začíná se v 9 nebo v 7 hodin a hrají se dvě BO tracky za sebou. Těšit se tak můžete na mě, na Morčáka, na Fildu, ale samozřejmě i na další kástry, jako je třeba Hany, Falazury, Kangae a kluky, který jste třeba ještě nikdy neslyšeli, tak třeba objevíte nějaký vaše nový oblíbený komentátory. A ještě doplněk, pokud si chcete zkusit komentování League of Legends, tak se nám ozvěte na našich sociálních sítích a třeba vás taky do programu vybereme. Chceme to prostě udělat víc komunitně. A vlastně trošku klipy tam je, bude tam i slovenština, třeba Dvorky nebo Goxy. Samozřejmě ze začátku tak nebude všechno perfektní, ale já věřím, že společně to budeme jen posouvat a posouvat. Vy k nám budete upřímní, co můžeme zlepšit a my uděláme maximum pro to, abychom vám korejskou ligu přiblížili co nejvíc. Na našem kanálu pak najdete různé záznamy, sestřihy a tak dále. Vysílat budeme na Twitchi, ten odkaz je dole v popisku twitch.tv/riftcheck. Tak se na vás budeme těšit už zítra a pak i další dny, kdy budeme vysílat. Občas se nám asi stane, že nepokryjeme úplně všechny vysílací dny, ale věřím, že nám to odpustíte a že ty nejzajímavější zápasy pro vás vždycky připravíme. A na závěr obrovské poděkování. Tohle všechno můžeme dělat jenom díky vám. Jsme šťastní, že jste s námi a pevně věřím, že s námi budete i nadále a že to ještě budeme posouvat. Díky moc a vidíme se na Twitchi.